Druhý díl, jak se staví studio. Dneska si možná i studio ukážeme. What? What? Ale jenom možná. Ne, tak ukážeme si. Musíme tam pracovat, takže vám jako musíme ukázat. Takže co, rovnou? Jako rovnou jdeme pracovat rukama? Druhá, jo. Máme ruce. Máme ruce a jdeme do práce. To se tak říká. What? What? It's a místnost! It's a místnost! Místnost tady takhle. It's a místnost! Pojďte ke mně, natáčíte. Jo, natáčím. Tu takhle běháš ve studiu. Cože, ty máš asi úplně studio, když tě takhle vidím. Ty vypadáš jako člověk, co má studio. Hustý. Cože, další... What? Další pokoj? A zase běháš, nebo jak to je tady? Tady taky! Ty vole, ty máš úplně studio. Hustý. No, tak to je asi všechno. Tak tohle je naše místnost. Tady budeme natáčet. Taky si točíš studio. Jediný jakoby problém s tomhle studiu je, který možná už někteří jako poslyšeli. No, to neslyšej určitě. Je tady možná menší ozvěna. Možná to bude kvůli jakoby těm 4-metrovým stropům, co tady jsou. Ne. Možná jo. Aspoň máme prostě nějakou výzvu. My jsme nechtěli studio zadarmo, my jsme chtěli studio s výzvou. To rozhodně není zadarmo. Ne, tak jako, ale víš, jako my jsme jako... Takže bez výzvy. A tohle je výzva. Tak. Takže můžu se zaspívat aspoň něco, protože no, to zase to... Vez přes zelenou louku, šel za ním, prší jen celé. Je to dobrý, jako třeba. A tak, na prostě všechny. Folklor, yes, to je můj oblíbený folklor. No, Nicméně, s čím dneska začneme, jsou židle. Já mám židli. I have a chair. Já nevím, jestli to znáte, jako by to židli. Neznám. Kde je Danča? Ještě, že jsi zdala tu hlavu do těch rukou. Tady, viděl jsem tě! Už se tě nevidím, kde seš? Daniel? Oh, to vidím! Je! Koby mi potřeba pomoct. Co je? No jasně, koupně si do raněnýho. Další věc, co je tady super, je, že tady máme prostě dvojitý zdi, koukejte, takhle jedna zeď, druhá zeď. Vidíš, takhle jakoby dvě jsou, jedna, dva, což je dvě. Takže to je taková výhoda tohohle studia, ptáte se, a jaká to je výhoda? No nevím, ale určitě to nějaký výhody má a využijem je. Já vím, jaký to má výhody. Jaký? Když to řeknu, ale no. Jako za něco. Dobře. Něco za něco. Dobře. Tak dám ti čokoládový bonbon. Dobře, tak je, má to výhodu to, že my se můžeme vrtat, jakoby. To si nejsme 100% jistý. To si nejsme 100% jistý, ale dneska to zkusíme. Dneska vrtat bude. Dneska to... Právě se ptám. Ptej se. Uhádněte do komentářů na třeba tady ta místnost. Oh, tak to byste měli uhádnout. Máte jeden pokus a v příštím vlogu vám to řeknu. A kdo to uhádne, dostane zlatýho buldišťáka. Ne, dostane něco doopravdy. Doopravdy dostane něco, když to uhádne. Jo. A to neuhádne. Ale jako to neřeknu taky hned, ale když to uhádneš, tak ti to dám. Dobře, takže to by taky... Napiš do komentářů, co bude v téhle místnosti. Jo, fakt. Jo. A vám to uhádnete. Ne, podle mě ne. To nemůžou uhádnout. Já nevím. Yeah! Kam by... Pane bože. Why are you running? Na písku jsme sehnali tyhle z ty židle. Jsou bílý, což možná nebyla dobrá volba. Jo. Na druhou stranu oni jiný neměli, takže to nebyla moc jako volba, jako prostě, že jsme si vzali ty židle. Ale pokud jste viděli náš poslední prank, tak možná udělám pranky na nějaký tady ty židle. Není hodně ty židle nebo... Rozhodli jsme se jakoby kolektivně, že já budu natáčet a kolo to bude skládat. Ne, to jakoby toho rozhodnutí přišlo až teď. Yes. Tohle je vrtačka pro chlapy. Vám prsně? Ne. No už jo. To je ta vrtačka. První věc našeho studia. Oficiálně hotová. A pojďme ji rovnou vyzkoušet. Co je? Tak ale... I have a chair. Team of the class. Tak jo, máme první židli, trvalo to extrémně dlouho. Jdeme dělat na druhou židli. Jo, ale já si dosednu, že to první teda. Jiný záběr na automechanika. Hello, I'm automechanic. Jako začíná být docela dost unavená. Chce jenom takhle sedět na těch židli. O rozdále. To je jasný, jako nebudu mít.
Je to těžký. Nepřehání to není. Hele, a kdybychom seděli tady takhle, naproti té stěně, tak to vypadá dobře, ty. Jo? Mhm. To tím pádem možná už takhle hotovo. Mhm. Takže vlastně můžeme domů. No tak super. Nestavím stůl! Jo! No tak to, tak tím pádem. To se mě posrává. Hele, jestli to necháváš na mě, tak a to bude super stůl, jako. Když chce, ho prostě. Tak jo. Dneska jsem to poladila tak, abych teda mečovala s tím naším přírodním pokojem. Hustý. Ty úplně mečuje s tím přírodním pokojem. Jsem si říkal v hlavě. Máme stůl teda, no. Máme stůl. Stůl. No tak to dá. Prostě stůl, prostřední stůl. To se mi znalo. Nohy od stolu! To vypadá jako, kdyby jsi to použil jako zbraně. Jo, to já používám jako zbraně. Normálně nám to přivezli v krabici, která vážila třeba 20 kilo, jako. No, možná i víc, já bych třeba řekl 83 kilo. Ale já jsem to u nás, protože jsem extrémně silný. Takže že tak, teda. Tak už máme takhle stůl, ale musíme to navrtat. Stůl, prostřední stůl. Jsme ještě neslyšeli tuto písničku. První oběd v našem studiu. A s naším novým stolem. Naším novým stolem, stůl je hotovej. Jakoby to posadí teda rozbalených krabic není úplně ono, ale jinak je to prostě pecka. Ale musím teda přiznat, že až budete někdy dělat stůl, tak se vyplatí ho dělat, když nejste těhotný. Fakt? Bylo to mnohem jednodušší. Bylo to mnohem jednodušší. Tohle stůl jsme jakoby jednou dělali, když jsem byl těhotnej. Aha. A musím říct, že dneska to bylo mnohem pohodlnější. Koukněte se na video teď. Podívejte to, a teď tak like. A teď nás čeká to nejhorší. Poličky. Ale tak to máme za hoďku třeba, ani ne. Poličky. Vítejte vy džungli. Ne, kecám, to jsou jenom naše kytky. A kdo se těší, až budou poličky na stěně? Já! A kdo se těší na to, až to někdo bude dělat? No, nikdo, já nechci dělat. Stalo se nám taková nemilá věc. Víte, jak je takový ten vrták na vrtačce? Kdo nám zůstal tady? Kytku, kytku. Nice, tak teď ještě jenom další pět. Tak jsme si to vyzkoušeli. Jdem teda teď nalu a... Přišla chyba, bohužel je to moc vyprostřed. Posuneme to tam, kde to máme. Super, a tak vám rado, že jsme mohli si hledat jakoby to zkušební. No, to je a teď na ostro. Přesně tak. No, počkej, ale to fakt je rovný. Fakt je to rovný, fakt je to rovný. Fakt je rovný. Je to rovný, je to rovný. První palička, druhé kolo, tento obraz, ve kterém nemáme to plexisklo, protože to odráželo světla, takže prostě máme rovnou... Vypadá to možná trochu divně, ale tak... A ne, je to hezký prostě. Prostě monstery, to má každý rád. Napiš, jestli máš rád monsteru. Já typuju, že máš rád monsteru. Já moc ne. Ne? Já mám třeba mnohem radši kaktus. To je snový koutek každého monstera blázna prostě. Jako a neříkejte, že vy teď to nezávidíte prostě. Monstera Queen. Monstera Queen, right here. Máme druhou poličku na světě. Druhá polička. Bude to pěkná. Jep, byla prostě špinavá. Dobrý, to je rovný. Je podobná jako tahle. Což byl cíl, takže to se splnilo. A ty tam dáme obraz. Další obraz, je to hrozně obrazový. To jsou hodně obrazový typy. Třeba doma máme třeba. No docela smutný, že právě tady to vypadá tisíckrát líbeš u náš doma. No vlastně se prostě chvím sám. Asi jo. Koukejte na tady toho jelena, tady takhle. Ty vole, to je dobrý. Ty vole. To je dobrý. Jaký to je? Dobrý. Welcome to the jungle. To je dobrý, ne? Ještě teda ta pozvěna nevyřešená úplně. Poličky nepomohly. Nějaký jiný den. No, furt stejná pozvěna. Jako kdyby se řel do džungle. No, jasně. Jde v rádře? Hustý. Jsou v pohodě. Hustý. A? Ukončíme vlog? Jo. Dejte like. Prosím.